ti veřovští hajni, zajali mi ovce, ti veřovští hajni. Tož vítajte, přátelé, vážení a milovaní, areálu klubu veřovského lyžování. Já, Světlonoh Veřovský, přijíždím z vašich krásných hor a zdravím všechny úvodem tím lyžatským pozdravem. Třikrát všetci! Těmito slovy přivítal 13 dětí v maškarách a 10 dospělých lyžníků v prvorepublikovém oblečení na tradičním maškaráku na lyžích, konaném 23. února ve ski areálu Veřovice, pán místních hor Světlonoh Veřovský. Více jak 200 návštěvníků byla překvapena velice vhodným počasím pro tuto show, kdy po okolí stále poletoval padající sníh. No to je úplně ohromné, ani jsme s ním nepočítali. Buďme rádi, že je sníh a že je celkem dobré počasí, zimní počasí, tak jak má být. Asi 2 roky po sobě doslova do písmena nadávali někdy zprostě, že není sněhu. Někdy dokonce jsme doslova do písmena uplavali, to znamená, že jsme sněhu neměli vůbec a bylo tu bahno. A letos, bohužel taková je zima, letos ho máme tolik, že jsme z toho nešťastní. Zatímco se účastníci řadili ke slavnostnímu nástupu, zavítali jsme do areálu s občerstvením, kde se v bufetech ze sněhu a ledu připravovali prodejci k přivítání prvních zákazníků. No tak máme celkem 50 kolen a 30 jazyků. Si docela fandíte. Mělo by to víc, zbytek se dorazí. A 120 porcí guláše. A douzovaný kabanos, toho je asi 80 nebo 100 kusů. Nevím, jestli jsem přeslechal, ten gulášek má být jaký? Guláše klasický, hovězí guláš. Porcí je dostatek, teď již jen zbývá, aby přišel dostatek návštěvníků, tedy potenciální strávníci. Měli jsme tu některý rok kolem 300 lidí. Ale kvůli počasí já si myslím, že ten sníh možná někoho odradí, zejména starší lidi a rodiny nebo rodiny rodiče s malými dětmi. Takže jídla máme připraveného, myslím si, že pokryjeme tu 300 lidí úplně klidně, ale jenom si přejme, aby ti lidé přišli. No, loni jsem tady byla, no. Jo, a loni to bylo víc lidí, kvůli tomu asi... Vůli tomu sněhu. Organizátoři z lyžařského klubu Veřovice této akci věnují nevšední pozornost. Sice jejich činnost je čistě sportovní, kdy pořádají různé závody a mítingy, ale tato iniciativa je zcela jiné kafe. My tady makáme už přípravu organizační nejméně 14 dnů. Od čtvrtku makáme fyzicky, jo, asi 15 lidí, ve čtvrtek asi od 2 hodin, od 14 hodin úplně do tmy, v pátek asi od 14 hodin úplně do tmy, dneska od rána od 7:30. A co čeká předsedu lyžařského klubu při samotném maškaráku? Já budu mít na starosti všechno, či co kde pochybí, co kde bude nějaký nedostatek, co bude nějaký problém, já budu lítat od čerta k ďáblu a budu problémy řešit. Další nepostradatelný je konferenciér této show na lyžích. Já jsem loni byl v civilu, v domění, že obličej stačí jako úsměvný, ale říkali, že ne, tak jsem se dooblékl letos. Takže a představujete? Představuju ceremoniáře, samozřejmě Světlonoha, jeho pravá ruka, takže to tady budu řídit a Světlonoh, aby byl spokojen a byl taky patřičně uveden. Nedílnou součástí veřovické akce jsou i babky Valašky, které zde působí jako aplikátor povzbuzujících prostředků, a to hlavně valašského penicilínu Slivovice. Ten nalévali měrou vrchovatou již při slavnostním nástupu. Nebylo to proti pravidlům? Lyžníci však dělali, že se o nic závažného nejedná. Přiznáváte se k dopingu? Doping ještě byl povolen, před závodem byl povolen. No ale budou odběry. No co s tím budete dělat? Jediný, který bude moct závodit. Babky, vy jste vnutili závodníkům doping. To byla střelca. Mažou se lyže spodem a i horem. To měli mezi zuby dva, víc tam nebylo. No jenom, aby je někdo nediskriminoval. A teďkom budem lejt do každého zubu, kolik jich máru. To ani nebudu mít v krvi ještě, než ji budu tentovat.
Než dá Světlonoch svolení k samotné exhibici, řekněme si něco málo o samotné soutěži. Kategorie jsou vlastně jenom dvě, masky děti a masky dospělí, takzvaní lyžníci, čili to jsou dvě kategorie, které budeme vyhodnocovat. Bude na to komise, která bude je sledovat, jednak co se týká kvality masky, jednak i pak těch lyžařských výkonů. Lyžaři, lyžníci, to jsou vlastně staří lyžaři, jo, kteří budou taky předvádět to, jak se dříve sportovalo a jezdilo na lyžích. Takže vyhodnotíme ty tři děti podle masky a vyhodnotíme tři lyžníky. Každým rokem se sjezdy hodnotily pomocí porotců, kteří stáli na viditelném místě a hodnotili jednotlivé lyžníky kartami jako v krasobruslení. Letos přešli organizátoři na inkognito porotcování. Nikdo porotce nepředstavil, nikde vidět nebyli. Takže co ti neviditelní vlastně hodnotili? Tak jako každoročně v levé části se pojede sjezd, tam vlastně započne program, tam všechny masky budou vytáhnuté vlekem, čili použijí vleku, vytáhnou se nahoru na svah, budou volně sjíždět všichni, jak děti, tak lyžníci. Další varianta je tady mezi těma dvěma smrkama, bude to slalom a třetí disciplína bude tady na tom můstku, když se podíváte doprava, je tam můstek, na něm budou všichni předvádět svoje skokové umění. A tím je karneval zahájen. O, výborně, zatleskáme opět. Takže... Děti se seřadili k vleku, aby se vydali ke startu a my máme jedinečnou možnost se s jednotlivými maskami seznámit. Takže pěkně jedna po druhé. Dospěláci jako lyžníci se mátořili ke startu, ale problémy jim dělali hlavně samotné lyže, které pamatovali snad i císaře pána. Než se vším tím poperou, podívejme se na sjezd maškar. Tady máme další masku závodníka Reindian jako vystřížený 114. Ale zatím pro něj všichni bez pádu, výborně, zatleskejte každému. Pejsek šíš to dojel a tady máme další masku Máme tady další masku. Výborně na jedné loze. Předvádí úžasný výkon. A koho to pak máme tady? Soustředěně vyhá zatáčky za zatáčkou 115 a 115, to je přesný čer. Dojel.
výborně. Máme tady další masku, stopinka. Pak se dostaneme. Po tomto roztomilém sjezdu se podívejme do depa, kde se děti připravovaly na další část závodu. Že za co dneska jsi? Za čarodějnici. Že víš, co tě čeká na tom svahu? No, tak zhruba jo. Jsi na to připravena? Docela. Ležuješ? Jo, ráda. Ráda, dobře. Chtěla bys se umístit? Když jsi přihlásila, tak je v tvém záměru třeba vyhrát? Ne, jenom tak pro srandu. Dobře. Nebojíš se ani těch skokánků? Máš třeba nacvičený nějaký speciální skok, který chceš předvést? Ne. A vrhneš se z toho skokánku? Uvidím. Za čerta, protože jsme to měli na půdě. A čekám na mamku a taťku a brachu. Co ty dneska jsi? Já Amálka. Ty jsi Amálka. A ty jsi kluk a máš holčičí roli. Nevadí ti to? Ne. Kde ti to vymyslel? Maminka mě udělala masku. Jo. A nebojíš se tam sjet na těch lyžích, ten kopec, co?
Ne. Ne, ty lyžuješ už, jak dlouho lyžuješ? Víš to? Ne. A umíš to? A umíš to? Umím. No. Dobře? Jo. No ptám se. Jo. Dobře. A co všechno si dneska troufneš? Troufneš si i ten skokánek? Jo. Fakt? Jo. No tak my se budeme těšit, jo? Jo. No a co na dosavadní průběh říkají samotní návštěvníci? Hodně lidí přišlo, se divím, že tolik lidí a je dneska krásně, nefouká, je hezky. O, moc se mi to líbí, já myslím, že jo, že ten oddíl je výborný. No je to super, protože my jsme z města a ve městě nic takového není. No a to se nám již u startu seřadili lyžníci. Následující chvíle si vychutnejte i vy u obrazovek, protože na prknech takového ražení není opravdu jednoduché se pohybovat, natož vytvářet různé kreace, které by zaujaly všechny přítomné. To byla velmi hrubá chyba, stráží podým už teď. Ale ohodnotíme, že za lyžník pokračuje dále a snaží se svoji chybu napravit. Výborně. Nějaký bodík připisujem, nicméně. Tak to máme. Mariničko, tady máme dalšího lyžníčka, ten se nám předvádí bez chybných obloucí. Uvidíme, jestli se komisí předvede něco speciálního. Výborně, to byla nebezpečná, ale krásně zvládnutá předvěta těch fotografů. Nejede, tam bychom mohli přijít hodník za mimořádnou nebezpečnou akci, kterou zvládl loše. Tady máme dalšího lidička, no to je úžasný stýlek. Nožky před pěkně u sebe. No, tam to vypikování očí. A závěr tedy je tak úžasný, jak jsme očekávali. Trošičku hodničku tam. Bude, ale jinak velmi krásný. Tady vidíme nádherný styl. Pěkně nožka vedle nožky. Držení těla, když vidíte, to je něco mezi klíkovou výdelí. Různý pár, excelent, akorát na nožníčky obrátky teď, ale to snad dá dohromady lékařka, koníčky. Tak a máme tady dalšího lyžníka. Na toho jsme zvědaví dál. Jestli zvládne tuto jízdu. Ono jim dojde až tam na to. Do toho máme tady lyžníka, který má jenom jednu lyži. To je nějaký vydivočený lyžník. Ale na jedné lyži musíme uznat, tleskejme. Ta snaha je obrovská. Nevím, jestli tam je technická závada, že jede jenom o jedné lyži. Ale zoufalý výraz ve tváři přidá obrovské odhodlání dokončit tento závod. Výborně zatáč. Tady to vypadá na obličej, ano, políbení země světlonohovi. Ano, dostal, ano, lékařka správně zareagovala. A teď uvidíme ten závěr. Ten závěr. Zápěch. Výborně, skvělé. Tak, tady máme dalšího lyžníka. Velmi opatrně, ale snaží se držet stopu těsně vedle sebe nožičky, ručičky a ještě to odpichuje. Výborný styl, krásný dojezdný prsta, postoj, který, no nevím, jestli rozplete nohy, ale snad jo, ale musíme sledovat dalšího lyžníka, nebo lyžníci, teď máme lyžníci na svahu, která se snaží o podobné kráce, aby
přebývá všechny ostatní lyžníky, kteří se nám tady předvedli. Krásný styl, tady se od další a další postoje, které jsme tady ještě neviděli. Rychlost brzdí přece jenom ta kabelečka a kabelečka i stáhá lyžníci k zemi. Takže to máme lyžnice, která velmi s rozvahou svíští kolem nás. Kabelečku nestratit, výborně. A ty party vypadly. Výborně, skvěle zatleskáme. Ještě máme jednoho lyžníka na svahu. Ale to je šunk, takovou rychlost jsme tady ještě neměli, čili bodníky přibývají, ale ještě není závěr, ještě musí být zápich a zápich se nám povedl. Po těchto nezapomenutelných kreacích jsme odchytili ceremonialistu a samozřejmě, že jsme ho napadli za to, že chodí po upravených sjezdovkách v botech a ničí dílo pořadatelů. Přesto si tvrdohlavě prosazoval svou. Já budu pěšky, protože ještě jezdí do toho komentování, to už by bylo úplně katastrofa. Zajímavé by to bylo. To by bylo hodně zajímavé, méně už pro mě. No tak jak ujíždím sem tam, no tak ujedu tak jak tak, buď na sněhu nebo hubou. Také jsme si povšimli jeho někdy až jednostranných komentářů k závodům. Chvílemi se zdálo, že babky Valašky ho předávkovaly. Tak vždycky je to jenom čistá improvizace. Co mi na hubu přijde, to tam fláknu a je to. Zbývá jen doufat, že při další odpovědi již neviděl dvojmo. Úžasná účast jako vždycky, lyžníci, ti jsou připravení, doufám, no ti už tady i dokonce trénujou, takže já si myslím, že i masky budou, teď si jdu pro seznam, takže doufám, že jich bude víc než loni. No takže já si myslím, že se odpoledne vydaří, bary jsou plné, tak co by. Do restauračního areálu vyrobeného ze sněhu a ledu zavítáme v další přestávce mezi jednotlivými soutěžemi. Nyní nás čeká slalomová dráha z prvky boulí, kde na pokyn světlonoha čekají nejmenší maškary. Velikánské boule, zatáčku. Natrať prvního závodníka. Tak už se nám rozjel první. Mírný slalom. Krásně nám to zatáčí. Slalom kolem tyčí a najíždí na první boule. Najíždí na první bouli. První zvládla, druhá zvládla, nevidím, zjíždí do tunelu. Teď jel, dobře, dobře, trošku to rozházelo, ale projel, super. Závodníka už chvíli, nespadl, takže doufejme, že to... Tak celkové hodnocení tobě? Tvoje? Celkové hodnocení je výborné. Jako má na to po horách se pohybovat? Má na to se pohybovat po horách. A máme tam Indiana, který se vydal na trať. Jel Indián z teplých krajů. Takže má špatně namazáno. Ale s rozvahou, protože to těžší. No hol to nezná, Indiáni neznají moc sněhu, že? Ale pozor, už se mu to rozjíždí v první boule. A už se zastaví. Teď jedem do tunelu. Zatáčí do tunelu. Ano, vynožil se z tunelu. Teď pozor, už mám trošku to rozhodl. A stop! Hezky! Opět krásná zvládnu toho bez pádu. Hold, je to Indián, musí trénovat. A máme tam další matku. A už jede psíček má. Tady je začátek. Tak se pomalu zastaví. Ale bez pádu, krásně zvládnu to. Tak a najdíme na můdy, uvidíme, co to bude dělat. Jedna, druhá a do tunelu. Číslem 107, Pejsek Štístko. Jedna. Štístko jede, super! Ten zvládnul krás. Výborně.
výborně. Krásně najítý. A ty lidé to tady dělají pěkně, super. Ani moc ne, protože zvládá nádherně. Krásně, a to máme jedna, dva, tři, čtyři a skok. A je to nádhera, super. Ale pořád se počítá víc se to, že... Ale má hůlky, tak si musí... A už se nám blíží další? A už nám jedou. Výborně, dojel, i když mu to nejelo, ale dojel. Tak ono to na to moc nejlepší, upírka, ale také... Tak se zase něco zeptáme, ty bys zvládl takový sjezd, že by to máš mít v lyžích? Samozřejmě, já myslím, že bych to zvládnul, ale do toho tunelu bych se nevlezl, je to moc úzký na mě. Tak, dobré, jdeme dál. Uvidíte, jak projede a bude se... Nebude se dívat na trhu, ale jede. Víla a Málka zlikvidovala. Víla a Málka. Super. Postoj, aby vyšli po druhý. Ano, to je úplně nádherná jízda. No hop hop. Výborně. Tak co říkáš na to, že i Vili a Malky už jezdí na lyži? Oni by měli být na kytičkách, ne? Měli by být na kytičkách, ale ta naše planeta se obrácí, otepluje se, všechno je možné. Dobre, i Krakonoš bude v létě třeba. Příště na trať. A všichni to zvládají fresky. Technicky je to úžasné, letos vůbec nedochází k pádům, čili lyžaři na hrozkou rozvalíte. Tady je to. No, tady byla bránka, krásně najetá. Výborně. Ten styl tam je. A máme tady. Šup jeden, druhý. Tohle, s rozvahou, s velkou rozvahou. A už se to rozjelo, jaj, trošku to rozmázlo, ale dobře, zvládnu to. To se mi děje na kizvílu těch nejzvězdařů, kteří to dokážou udržet v záklonu. Takže to by mělo být zvláštního hodnotoru. A máme tady páka. Hej, jedeme! Výborně! Byl někdy Světlonoh takhle přítomen živého komentování v nějakých sportovních přednosech? Jak si toho považuješ? Já jako Světlonoh si toho velice považuji, protože jsem ještě nebyl toho přítomen, dnes je to poprvé. A jsem za to vděčný. Jedem, hop, jedem. Tak to stihnul na hranu toho skoku, ale zvládnu to úplně perfektně, ale máme tam už. Jestli se nejmílím žirafu, žirafa, která probíhá, má přehled, protože má vysokou hlavu. No, tam je nějaká žirafa, takže vidíme, že to je všechno. To je fakt Afrika, ne Afrika, všechno se nám to tady míchá. Já zvažuji, jestli jsem nepřijel špatně teda. Teď mě napadlo vlastně, ty jsi minulý rok nedělal Světlonoha, to je, že jo, dělal někdo jiný, že? No, a on dneska se zadama jak klekl, tak jsem to musel říct, nebo. Takže to je vlastně, ty jsi vlastně double. Jo. Aha, takže i takový, jako nejen prezidenti, nejen biskupové, ale i mají své bojníky, samozřejmě. A to se děje, proč? Protože Světlonoh jel z velkého kopce a spadnul a namohl si záda, není schopný obstát takovýhle svah. Hej, rup, hej, rup, hej, že se mi tak pěkně přeci jen dělá, no.
Všetkým znám jeden na takovým nějakým širokým prkně. A na jednom to nejsou zvělí. No, tak už to nejsou ty, jak se mu řeknou, ty prkénka, ale to je jedno prkno. To už je na prkně. A jeden, druhý, ale zvládá to dobře. A stup! Výborně! Tak to zvládá bravurně. Řezané dřeva na dřevách se jenom jezdí. No, takže to je nějaká inovace tady tohle. To je inovace, ano. Mm-hmm. Neměl takovou rychlost, aby se dostal na ty boule. Manton dostává zpětný chod. A teď nám tam jede asi největší závodní. Ale už to je na další. Pozor, o to, co se nemá. Pozor, zádem, tak čeká. Pozor, tam to technicky. Ježíše. Pozor. A už nám jede. Jeden oblouček. Super, dívejme se. Tak to, aby Naura od každého prcka to má jezdit. To je výborné. Výborně. Takže o nastupující generaci Světlonohu se nemusíme bát. Já myslím, že v horách nemusíme mít strach o to, že nebudeme mít malé lyžaře. Vidíme, že ty děti mají ještě pořád tu snahu a chuť jezdit na těch dvou prknech. A pozor, tady bude asi první bouračka. Oh, dobrý. Babky nemají žádnou práci zatím. Ne, to je hrůza. Tleskáme, fandíme, tleskáme, podpoříme masky. A nyní již avizovaná návštěva království ze sněhu a ledu, restauračního zařízení pod širým nebem. Jak tento vznikl? Udělalo se to tak, že je to doslova a do písmen, my tomu říkáme lopatování. Čili každý z těch, já nevím, 10 lidí, ochotných lyžařů, si vezme lopatu a práce s nich nahromadu, až z toho vzniknou. Jo, toto je například stůl, který se používá k jídlu, tam máme další stůl, tam si můžete dát kolínko, tam ho můžete v klidu sníst, tam máme ledový bar, kde bude občerstvení, alko, nealko, tady, jak vidíte, před náma se budou prodávat kolena vařené, takže doslova a do písmene je to rukodílo, které vzniklo plácáním sněhu nahromadu. Byste mohli tak trochu konkurovat pustevnám a ledovému království. My jsme si to mysleli, možná, že bychom ji vyhráli, zvítězili v nějaké kategorii, ale bohužel zůstalo to jenom ve Veřovicí. Vedle zmiňovaného ledového baru lidé navštěvovali hlavně bufet se zabíjačkovými specialitami. A tady máme speciality pro naše účastníky, to znamená ovarové koleno, uzený jazyk, hovězí, normální jazyk vepřový, kolegové budou mít douzovaný kabanos a ještě přijde jeden s gulášem. Zajímavostí určitě také bylo zařízení na vykonání osobní potřeby pro pány a chlapce, taktéž ze sněhu. Tam určitě zavítali i účastníci slalomu dospělých, tedy lyžníků. Tak co o to očekáváš od těch dospěláků? No já myslím, že by měli předvést, že se narodili na těch horách a že ty lyže jsou jim souzené. Takže vidíme, že to projíždějí ze vší bravurností. Uvidíme, jak vědou. První mula, druhá mula. A skok. A je to výborné. No takže děcka jim dávají na frak, že? Jo. Ale máme tady první pomoc. A tady, kde babky, honem, čum. Ale to ještě potom, my až potom, jo. A všetci dojedu. Máme tady o toho dneska zdravotní sestřičku a ta se o všechno postará. Něco, ona zaskočí. Ale oni by, babky a babky tam skočili hned, kdyby byl větší problém. Jasně, tohle jsme dali tež první pomoc. Odneseme. Vy jste babky slopávky vlastně. Hop, to je nějaký mladší kousek tomu to nejede. Ale krás, dobré. Takže se babky slopávky nemají prácu. Nemám. Ani zdravotní personál. Dneska jedou nějak výjimečně letos. A pozor, tam to je nějak hravec. Tam jede krásný lyžník, ten styl je bravurní, teď najíždí do tunelu. Nádherný, ale to bude značně vysoká obraze. Hej,
Jo, jedna, dva, třetí, výborně. Hej, dobře. Ten je nějak rozevlátý, to by mohlo dopadnout špatně, že? Ten jde rychle, rozevlátě, první muda. O, už je tam. Je tam. Padnu? Prosíme zdravotníka. Zdravotník! Zdravotník na trať! Na trať! Hola! A je, tady to vidíme, ano. Takže záchranka funguje, je to dobře ošefované, že? Ano, ano, to musí být. Zdravotník musí okamžitě vyběhnout na trať, aby nám ty lyžníky trošku zachránil. A jo, je to vážné. Pak máme jajme? Lyžník se nezvedá. Jak to tam vypadá? No tak je tam zatím zdravotní personál. Vás to bude čekat asi tady dole. No to bude no, lepší. To byste měli mu trošku pomoct. No. Babka tam nevleze, tak no, vleze. Babky jsou ale... balky, ano. Pozor! Ježišmarja, urválku z mustku. Rychle, babky jsou balky. Nemám libo, pojď. Rychle, pomoz mu. A už jede další, trať je volná, připravená. Ten jede krásný, joj, tam ho trošku rozhodilo, ale zvládnu to. Teď nám najíždí do tunelu. To je, jedna, druhá. Třetí. Pokanek. Ho, je to výborné. Dobré. Teď se nám vydala i lyžnice na trať. Tak to vypadá krásně. Už pojď má, už se to tudy... Došli nejsou, tam... Nezasekl jsem, v tunelu se zasekl asi, ne? Ale už se vydala na trať. No! Je to vidět, že i v ženské populaci tam máme krásně. No nádhera, to je nádhera. Super. No, výborně. Tak pojď. A už nám jede další. Trať už musí být určitě rozbitá, už projelo hodně. Ale zvládá to. Nájezd do tunelu. Ten jde i v nějakém postoji teda už. Joj. Aha, to je sjezd a běh v jednom. Trošku to rozhodilo, ale no. Hop. Čas má určitě nejrychlejší. Oh. Tak to pro lidi tohleto, že jo? Určitě. Tak jsme to zakřikli u tohoto jezdce, jo? Vypadalo to, že to bude čas nejrychlejší, ale poslední skok ho rozhodil. Ale do cíle dojel. Není důležité vyhrát, ale zúčastnit se. Na, ano, výměna baterie se podařila. Hop, zimě. Oh. Tam byl pád. Nevím, jak probíhá, ale doběhnu tam. Haló. Pozor, nechoď tam. Oni tam pojedou, bacha na ně, jo? Aha, to je taky ne. Ještě jezdí někdo, ne? Teď budeme pomaličku. Aha, co to bylo? Jeden jede. Ještě by měl jet jeden. Komentátorky prošvihli, ale to nevadí. Jen vás můžu informovat, že všichni skokani... Jo, jede nebo nejede? Všichni jezdci v vodě... Jede. A už se nám vynořil poslední. Jak vidím. To je super, pozor! To také v pořádku. Tak, bravo. Výborně. Takže světlo našo, tak jak to hodnotíš, tento sjezd? Tuto disciplínu. Já bych to hodnotil jako velice úspěšnou disciplínu. Šlo vidět, že... Opravdu ti lyžníci umí lyžovat, i ty děti. Hold, některé skokánky je malinko rozhodili a musíme taky dbat na to, že nám napadlo hodně sněhu a ta trať určitě není jednoduchá. Ale není důležité vyhrát, ale zúčastnit se, to je náš cíl.
a máme tu další přestávečku před vrcholem maškaráku na lyžích ve veřovickém ski areálu. Někteří návštěvníci do ski areálu přišli z holé zvědavosti. Ty se jdete zúčastnit, třeba vyslali jste dítko na svah? Ne, přišli jsme se jenom podívat, šli jsme kolem, takže... Co vás zaujalo na té akci, že jste vlastně přišli? No, tak jsme se šli projít s malým a viděli jsme plakátky, tak jsme se šli podívat, jsme viděli děti, jak jsou nastrojené, takže jsme se přišli podívat. Takže spíš náhoda? Aha, jo. Nevidíme lyže, vidíme boby, masky, tak budete se vrhat z toho kopce? Nebudeme. My jsme přijeli jenom pro neteř na prázdniny a jsme bez lyží. Když je tady akce, tak jste se rozhodli zapojit alespoň tak. No, tak musíme neteř podpořit. Když se díváte na ty masky třeba dětí nebo i těch dospělých, co na nich třeba obdivujete? Tak já nevím, no, jak jsou šikovné, no prostě, jak se dovedou s tím vypořádat. Dobře, když potom se spouštějí na těch lyžích z toho svahu, tak říkáte si někdy, co se vám třeba honí hlavou, když je vidíte, jak jezdí? Ať už dospělí nebo teda děti. No, já si svoje děti jako připomínám, bo tež tu jezdili a lyžovali, tak si vzpomínám na svoje děti, no. A máme tu poslední bod veřovického maškaráku na lyžích. Skok na můstku, jehož kritický bod naháněl závodníkům husí kůži. Někteří, zvláště ti dospěláci, skákali se zavřenýma očima, jak se báli, ale všichni to nakonec zvládli. Následující záběry nepotřebují komentář. To ostatně provede sám Světlonoh. Aspoň poslední chvilka svého života. Výborně, první skok a dokonce ústátý. Další masku Indian se vrhá na můstek. Výraz divoký, krásně i s odrazem. Máme dalšího skokara. Je na můstku, starter povolil 6. Pozor, ještě brždění před můstkem. To ještě neviděl, jako slalo na můstku, ale... Styl krásný. Ano, jaký úředníček. Takový jednoduchý, že? Pojďme další, tady čarovenice i se spetákem. Uvidíme, jak to vrečí s tím ve vzduchu. Paráda i rozpažený, krásný styl, úžasný. Teď nám pojede malá Víla Amálka. A Víla Amálka, tuto slyší. Opět úzké, krásně. Podívejme se na to, tři hrbí láse. Zastaví. Dobře, bravo. Tak, na Lukách to bude nádhera, že? Krásně. Teď tady máme pat to hlíti a jurně. Zatím to máme bezchybné. Děti to zvládají bravurně. Bez jakýchkoliv pádů a zranění. 109. Opět. Hop. Nedlouhý skok, ale takový rozvážný skok. Téměř zastavený skok ve vzduchu. 101. V plné rychlosti. Super. Žirafa. Ujdíme, kam ten trik natáhne. Ale natáhle dost daleko. Máme tam další skoka miniaturního, se Víla. Víla zimní, ta si to slyší. Krása, první pát, výborně. Víla neví, téměř nevidí. Zalepený obličej. A jde vidět, že dneska ta technika jde dopředu. Lyže se krásně odeply. Málo kdy tak, se stane nějaký úraz. To za vašich časů to bylo zamotané klubičko, co? Za našich časů těch úrazů nebylo moc, ale bylo to sněhová koule. Když člověk spadnul, tak jel až dolů. Ale nebyl to nejdelší skok dnešního odpoledne. Ještě technická úprava. Lyží. Výborně nájezdová rychlost, krásná, úžasná. Skok výborný. Tak to mohlo být ustáto, ale výborně, máme to za sebou, opět tam máme nějaký technický problém, asi lepení lyží, nalepené lyže sněhem, ale to se spraví, starter je tam i od toho, aby dělal i takového technického komisaře, správně někomu, že odletí pomaličku se nám i lyžníci šinou na kopec.
a máme tady 115, prudká rychlost a trošičku výborně, až do dřepu, až k zemi, pěkně na patách, vytáhnuto. Přežil. 107 na trase. A bezchybně na nohách udržela. A máme tady pozor, prkno. A pojďme, pozor, teď jde na tom prstě velký. Oh, super, tak to bylo nádhera. Určitě bude odměněn, tak to byl elegantní. Ale čekáme na ty naše lyžníky, já myslím, že ti nám přivedou lepší kousky. Vyskadnější, volavější. Určitě. Světlonoši, tam ve sněhu vidím krev. To není krev. To je právě ten kritický bod toho můstku. Na odrazové hraně je veřovice K13, to znamená, že ta červená čára je 13 metrů. Aha, tak jo. Bez ní bychom tady nemohli být. Píše bych ten dopad. První, jo. První. Ale s párem. Tam bych to hodnotil velice špatně. Nájezdová rychlost pomalá, technika špatná. Tady zdravotnice poskytla první pomoc. Pozor, ještě nemáme prázdnou trať, nemáme ji volnou. Ale ono dneska není to jednoduché, ten sníh je strašně náročný. Lepí se to na ty naše ski a velice špatně se na tom jezdí. A ten se nám rozjel, ten má rychlost výbornou. Odraz, výborně! Škoda. Takto se u nás léčí zlomeniny. Vidíte, že to jde rychle poměrně, že to chrůstá dobře. Ale jde to vidět, jsou to mladí ogaři a ti se postaví hned. Který se rozbíjí. Se nám rozběhlají. Ještě zvětší nájezdové. To bude daleko. Tak to bylo nádherné, A šel na tu hranu toho kritického bodu. Šel na nějakých 11 metrů, to bylo nejdelší skok. A už mají vázání vyplo. On skočil tak vysoko, že ani kamera to nezabrala, ten jeho. Tak to byl nejdelší skok. A nejvyšší. A máme dalšího. Lyžník rozjíždí. Odpichuje, nechává ty taktika a krásný je... nájezd. Pěkně. Nižší rychlost zavidila přepad. Zajímalo, co tam jim, co máte i něčí stříkačce. No já myslím, že tam má ten náš pravý tady balastní penicilín. Ano. Ale to jsou prostě výčníci. Jsou to nejlepší synové těch tohle. A dívejme se, a i dámy nezavřeli. Kabelka, tak to půjde na nás. To je super! Tak ženy skáčou na můstku, co tak, na to? To bylo nádherné. No, jde to vidět, jsou to ženy z hor a nebojí se takových nějakých malých skokánků. Je to pěkné. Tak to je zase nejlepší držkopád asi. Ale to je to, co jsem říkal, že ten sníh není skluzký. Tím pádem, jak dopadnu, tak hned ho to vytáhlo, protože má úplně nalepený sníh na lyží. Nenamazal, kdo má, že ten jede. Jeho materiálu. Tyčky bokem, ať se něco nestane. Tam nám jde nějaký z lesa, to bude daleko. Další lyží pozbuzen. To bude daleko. Krásně, elegantní nebo. A bez pádu, to je obdivuhodné. To bylo pěkné. Tohle je lyžník, kde mu je v očích vidět prakticky smrtku. Tomu to jede úplně nejrychleji, ale. Výborně. Dobré. Výborně. Sloužil se po vlastních játrech. Penicilin. A máme tam posledního lyžníka, který se bude celá určitě snažit přebít své kolegy. Ať už stylem, rychlostí nájezdu a tělkou skoku. Ano, přátelé. A realizaci.
Tak to teda... To byl zkrátka cirkusový manévr tohleto. To byl takový Sandokanův skok, bych řekl. Takže a jak tohleto Světlonoši zhodnotíš? Určitě bych chtěl vyzvínout, byli tam dva nebo tři, kteří se to nebáli a odrazili se. Jeden nám atakoval i kritický bod těch 13 metrů, bohužel s pádem, ale myslím si, že to bylo pěkné. No a jak skončily závody celkově? Tohle to bych zhodnotil opět na velice vysoké úrovni, protože sníh není jednoduchý a všichni se s tím poprali ze vší vervou a zvládli to tak, jak by měli. Porota se nakonec našla v samotných řadách soutěžících. O výsledcích dětí totiž rozhodli samotní lyžníci. Na třetí příčku poslali malého kosmonauta. Druhé místo vybojoval čert na snowboardu a jako první se umístila Víla Amálka. Ta zřejmě musela učarovat porotu nejen svými lyžařskými dovednostmi, ale také svým kouzelným úsměvem, který ji provázel celým závodem. Všichni ti, kteří se podíleli na přípravě karnevalu, zasluhují od prezidenta klubu upřímné poděkování. Já nebudu jmenovat, ti lidi jsou to vlastně v podstatě jední a titíž. Děláme závody přes Polák na podzim, jsou to stejní lidé, děláme závody v zimě, mimo jiné jsme je dělali na pustevnách 2.2., čili 2. února letošního roku, kvůli tomu, že tu ve Veřovicích nebyl sníh, uplaval nám, takže vrátím se zpátky k tomu, komu poděkovat, všem, kteří se tady zúčastnili na přípravě tohoto karnevalu. No já myslím, že účast přišla, i když na to počasí v hojném počtu, docela dost masek, lyžníků. Já bych to považoval za velice úspěšný ročník. Javorníček malý, zajali mi ovce, ti veřovští hajni, zajali mi ovce, ti veřovští hajni.